Nazdar lidi, tady na Kaši a vítejte u tohohle videa ze hry Muddy Hate, což v překladu znamená něco jako blátivé výšky. A příběh samotné hry o tom trochu napovídá. Tady ten člověk byl na střeše mrakodrapu, když v tom se mu chtělo na záchod a na neštěstí se ulomila klika od dveří a tak mu nezbylo než no nic, tady je ovládání hry tak a tady už je samotný menu hry a my jsme tenhle ten člověk, který tady sedí na římse tohohle z toho domu a naším cílem je, a ještě předtím, než začneme, bych chtěl vysvětlit terminologii, respektive jak se co čemu nadává, říká. To, co tady bude lítat ve vzduchu, je lejno. Rozumíme si? Žádný nebo něco takového. Jasný? Tak jo. Takže jdeme na to. Zadek vystrčit, skrčit a... bože, no nic. dobře, zkusíme to znovu, máme 250 peněz, nevím, za co jsme je teda dostali. Tak jo, kanon připravit a... No, chudák pan Hel, teď o to... chudák, jako to trpilo do hlavy. Ano, jasně, uklouzni potom, to víš, že já. Je těžký život, Lejna, když nad váma letí ptáků hejna. No nic, tady jsou nějaký vylepšení, které si můžeme koupit. Takže zkusíme tady do začátku to chili. Což by mělo trochu pomoct. No, tak teď nevím, jsem se moc netrfil, ale jašišmarja. Já se omlouvám se. Dalo by se říct, že ta hra je doslova o... Ale nebudu to říkat, protože... no nic. Tady je burger, na který máme. Který udělá naše lejno mastný. A bude to líp klouzat. Vůbec nechápu, že tohle točím, ale... Ale okej. Okay. Tak. Tak jsem ho netrefil. Tak. Ne. Ať. Čemu? Tisíc, máme tisíc peněz a podívejte se na tu hromadu lidí. Tak, koupíme si cukrovou vatu, která udělá naše lejno lehčí. Zkusíme si jmout nějaký auto. Tak pojď. Ne, tak to se nepovedlo. Pozor. Nic. A ještě. Nějaký nákladák. Maria, lidi utíkají, ale nic se nestalo, OK, to jsme vlastně nevychytali, tak to zkusíme znova. Tak, pojď, na autobus, pojď. Pojď, ašišmarja. Je, to jsem nechtěl, je. Kutálí se pěkně. No, radši nic, pokračujeme dál. Big Burrito udělá naše lejno větší. Jsem teda zvědavej. Tak, mezi lidi, pojď, a ještě můžu... Představte si, že jdete takhle po chodníku a najednou na vás spadne takovýhle obří... hnědý. Fajn. Koupíme si chicken, super. To udělá naše lejno rychlejší. Tak, pojď, můžeme to ve vzduchu ještě ovládat, takže... A ještě vyskočíme, protože to umíme, na auta, tak. Jo, takže ten nákladák po nás uklouz. Teda po nás, no, těžko říct.
jestli jsme to lejno nebo ten panáček. Tak koupíme si mlíko a žvejkačku. Tak. Šmarja. Tak jdeme na to. Au, ty bláho, to skáče. Ještě vyskočíme? Ne. Tak, tak utálej. A poslední věcí je kukuřice. Tak. Ježišmarja. Fajn, madej. Bože můj. Tak jo, a to bude asi pro dnešní díl z téhle hry, asi první a poslední. Úplně všechno, já nějak nemám slov k téhle z té hře. Ale jestli si ji chcete zahrát, tak určitě odkaz bude v popisku. A pokud se vám líbila, nebo tohle to video, pokud se vám líbilo, tak určitě můžete dát like, což mě moc potěší a děkuju vám za to moc, za vaši podporu. A já se s váma radši pro dnešek loučím. Tak jo, tak se mějte pěkně a ahoj. Chicken.